opravdu. Takže krmení. Zpracováváme ekozbytky. To jsou slepice, kterými jsme prodloužili život. To jsou ty, co už vyřadili z velkoprůmyslového chovu. A tak my jsme v rámci projektu Slepičí hotel koupili a teď se o ně tady staráme a děláme jim pomyšlení. Oni nám za to snášejí vajíčka. Já si vedu ten melon. Takhle melon. Nevšimli si, že jsem to vysypal tamhle a chlovají to z prázdného. Já mám tady tu loďku a tady to auto. A tady mají kukaně. To je vždycky taková velký překvapení, jestli tam něco je nebo ne. Tady je vajíčka. A jsou? Tak. U babičky taky sbíráš z ty vajíčka. Když jste je přivezli, tak oni byli strašně vyděšený, že jo? Tak jsme je dali dovnitř. Teď jsme otevřeli všechny otvory a čekali jsme 20 minut, než ta první vůbec jako našla odvahu, skočila dolů a poprvé viděla trávu, že jo, v životě. Tak to je šok.